dnes se vydáme do lesů střední Afriky, abychom tam zachytili gorily v jejich domovském prostředí. Gorila je rod největších primátů. Nejbližším příbuzným gorily jsou šimpanzi a lidé. Od níž se gorily oddělily přibližně před 7 miliony let. Gorily se pohybují zvláštní chůzí, kdy se opírají o kotníky předních končetin. Dospělí samci měří 165 až 175 cm a váží 140 až 204 kg. Byl však v přírodě zaznamenán i jedinec vysoký přes 183 cm a vážící 225 kg. Stavba obličeje se vyznačuje podkusem. Jejich spodní čelist přesahuje čelist horní. Jakožto bíložravci se gorily živí hlavně ovocem. Živí se ale také listy a výhonky. Gorily jsou blízce příbuzné člověku a jsou považovány za hodně inteligentní. Několik jedinců v zajetí, jako například gorila Koko, se naučila část znakového jazyka. O inteligenci goril svědčí i to, že dokáží používat nástroje. Stéblem trávy dokáží nachytat mravence, kteří jim slouží jako vhodný doplněk stravy. Nebo pomocí nástroje chrání svoje teritorium. Go!